Městské kulturní středisko nabídlo 9. srpna další koncert z cyklu Tišnovské kulturní léto. Více než 300 diváků, převážně starší generace, se sešli na zahrádce U Palce, aby zavzpomínali a pobavili se při koncertě legendy české rockové scény skupiny Jasná páka. Kapela je v současné podobě složena z téměř samých výrazných individualit a navíc je stělesněním letitého boje domácího big beatu z nepřízní minulého režimu. Když jsme začali dělat z páku, tak jsme si říkali, tak se na tu politiku vykašlém a budeme si hrát, že jo, takový ten omyl, kterýho se dopustili už před náma plastici, ale tam to bylo jako daleko tvrdší s nima, že jo, samozřejmě. Tady už tomu bolševikovi docházel dech, že jo, takže to stačili ještě jakoby zakázat, ale vlastně za rok už zase všecko bylo, nebo za dva bylo všecko úplně jinak, jo. Takže hudba Praha byla proti Jasný páce potom samozřejmě poučenější, tak bych to řekl. Jo, jak jsme dostali přes prsty, jo, tak jsme si změnili název, ale jako taky jsme jako trošku jako už byli poučený, jo, a tím pádem jako takhle, jo, ty písničky byly vždycky, já jsem říkal, že to musí být vždycky o třech věcech. O chlastu, o holkách a o bolševikově. Tak to tak potom jsme se to drželi. No. Kapela zahrála jak svůj dávný repertoár, tak i relativní novinky z posledního alba Černá deska. Michal Ambrož na pódiu už poněkud ustoupil do pozadí. Druhý z původních členů, David Koller, měl za bicími dost příležitostí i jako zpěvák. Tím je v kapele ovšem především Petr Váša. Na baskytaru hraje Kollerův spoluhráč Lucie Marta Minárik. Největší počet nástrojů má na starosti Radovan Jelínek, který střídá kytaru, klávesy i housle. Nejnovějším členem je solový kytarista Michal Pelant, rovněž z Kollerovy stáje, s jehož pomocí dnešní páka nestrácí výrazně rokovou šťávu. Začínali jsme jako absolutní takový amatéři, že jo, jako, jo, tak lidi, kteří chtěli hrát a chtěli se tím zabývat nějak vážnějc, jako třeba David taky, že jo, tak potom šli k profesionálním kapelám, že jo, jo. A my jsme za to neměli peníze, my jsme hráli za pivo a za párek, jo. Protože jsme to měli rádi a měli jsme civilní zaměstnání, což třeba mě do dneška zůstalo a jsem docela rád, protože má člověk trošičku nadhled nad tou hudbou. No. Součástí kapely byly po celých téměř 40 let vždy dvě sborové vokalistky. Po mnohých, víceméně bezejmenných dámách jde dnes o excelentní osobnosti. Pája Táboříková je známá především jako bubenice skupiny 5P Luboše Pospíšila. Vydala ale také tři alba s vlastní kapelou Pajanoja. Markéta Foukalová pro změnu zpívá s vynikající skupinou Lanugo. Koncert Jasné páky byl příjemným prázdninovým osvěžením pro zdejší rockové fanoušky, které teď v krátkém čase čekají ještě další zajímavé kapely jako První hoře, Ladě nebo Sto zvířat.